Dobrý den, dneska je nový díl našeho nového projektu Short Talks with Kitab, nebo krátký rozhovor s Kitab, kde povídáme s talentovanými a zajímavými představiteli turkických národností žijících v České republice. A dneska jsme na návštěvě u pana Rezaidina Muhamedova, který je představitelem ujgurské národnosti tady v Čechách, který spolu se svým bratrem provozuje restauraci Rafaris v Táboře. Dobrý den, pane Rezaidine. Dobrý den. Mohl byste něco o sobě povědět, jak jste se sem dostal do České republiky, jak dlouho jste tady, co si myslíte o České republice vůbec a proč jste založil tu ujgurskou restauraci? Takže ještě jednou, jmenuji se Rezaidin Muhamedov a pocházíme z Kazachstánu. Jsme teda Ujgurové a přestěhovali jsme se do České republiky 16 let zpátky v roce 2004. S tím, že prostě chceme začít nový život. Takže a celou dobu jsme měli nějaké to zaměstnání tady v České republice. Teď už teda naštěstí vlastníme tuto restauraci se svým bratrem Ravkatem Muhamedovem a snažíme se tímto vlastně skrz chutě ujgurské národnosti se snažíme seznámit lidi s naší národností nebo jakoby s tím, co jsou Ujgurové zač vůbec. Takže ty lidi přijdou, chutně se najedí a potom je to hned zajímavé prostě, co jsme vůbec zač, co to je za národnost, odkud pocházíme a kde se to všechno vůbec bere a jestli je to normální, že si dělají takovýhle pokrmy u nás jakoby v zemi, odkud pocházíme. Jasně. A jak třeba Češi vnímají tu ujgurskou kulturu? To bylo nějak odvážně od vás otevřet tu ujgurskou restauraci, chutě ujgurské kuchyně asi málo kdo zná? Jasně. No, ono jde o to, že jakoby máme spoustu přátel Čechů, nebo skoro všechny přátelé jsou tady Češi. Spousta z nich u nás byly kdysi na návštěvě, třeba doma, když jsme ještě restauraci nemívali nebo neměli, takže tedy jsme třeba vařili něco pro ně, když jsme je pozvali na návštěvu, takže se najedli a vždycky jim to chutnalo. Tak a někdy, když prostě jsme to měli takový ty víkendový obědy prostě s rodinou a dávali jsme si ty svoje typické jídla, tak jsme vždycky si říkali, že bychom byli rádi, aby to sami třeba ochutnali i jako ostatní lidé. A když už prostě jsme chtěli něco prostě začít podnikat, tak jsme s bratrem otevřeli si stánek, takový stánek s rychlým občerstvením, to se nedá ani jako nazvat pomalu, to je spíš jako jsme prostě dělali svoje speciality, jenom třeba 4 druhy jídel a rozváželi jsme ty jídla tady po Táboře, když jsme vlastně, dá se říct, prozkoumali ten trh tady v Táboře, zjistili jsme, co vůbec lidem chutná, jestli jim to vůbec chutná, takže jako dá se říct, že když už jsme otevírali restaurace, tak už jsme tak nějak jakoby věděli, že to nejspíš jako asi jakoby bude chutnat těm lidem, že se to chytne, takže si myslím, že my jsme se ani nějak jako nebáli, prostě víme, že když to budeme dělat jako dobře a poctivě, stejně tak, jako to děláme doma, takže to musí prostě lidem chutnat, takže jako nějak. A navíc ujgurská kuchyně není tak specifická vyloženě tím, že tam přeháníme nějak s nějakým kořením, nebo že ty koření jsou nějak extra prostě daleko od koření těch, co se používají tady v Česku, takže jakoby ty chutě nejsou nějak jakoby moc odlišné, spíš se jedná o to prostě o tu přípravu. Stejně, když se podívám, teda máte celou jako frontu i v neděli tady cena teda musí se objednat dopředu? Většinou třeba ty lidi jako třeba zavolají ráno a s tím, že chtějí třeba si zarezervovat stůl na odpoledne, na oběd, na večer třeba nebo tak, ale jako teda zaplať pán Bůh, musím říct, že teď jako ty lidi sem chodí, možná díky tomu, že jsou prázdniny, že je sezóna a prostě, takže jsou hodně lidí jsou vlastně na výletech s dětma, že jo, prostě a tak dále. Jaké máte nejpopulárnější jídlo tady, co si nejvíc lidi objednají? Jakoby takhle. Prvním záměrem bylo prostě seznámit lidi s naším nejtypičtějším jídlem jakoby pro Ujgury, a to je jídlo lagman. Vlastně jsou to nudle ručně vyrobené, které roztahujeme tady každý den prostě a na jednu třeba dokážeme roztáhnout nudle do dílky 80, 100, 150 metrů. Ono je klidně možné to udělat i delší, ale jakože nemá to smysl, protože potom se to všechno musí uvařit a když dám takový kvanta vlastně těsta do nějakého hrnce, tak on to prostě nezvládne tak rychle uvařit, tak aby
aby vlastně ty nudle zachovaly i ten vzhled, jakože prostě, aby byly stejně kulatý, krásný prostě a dlouhý a tak dále, ale jako co se týče dílky, není to problém. A právě, že jsme zjistili, že asi víc než ten lagman si oblíbili lidi jídlo pod názvem boso. Jsou nudle restované na česneku, svazovým lůskem, vlastně je tam zeleninka, hovězí maso. Nemůžu říct, že je tam třeba toho masa nějak kvanta, prostě, ale jako víc se zakládáme na těch nudlích, kdy je to vlastně od nuly vlastně vyrobený ručně. Jo. Prostě koupíme si mouku, voda, sůl a vyrobíme si to prostě od začátku až do konce. Takže celkem jednoduchá věc. Jednoduchá, ale určitě fyzicky náročná, takže. Yes. A jak reagují Češi na to, že jste Ujgur? Jako spousta lidí neví, jakoby, co jsou to Ujgury, vůbec jakoby zač. Překvapilo mě to, kolik Čechů zná jako Ujgury, jako zná problematiku Ujgurů a tak dále, prostě odkud pocházejí, co jsou. Možná někdy jakoby o tom vědí víc než my. I dokonce tady byl jeden pán, který jsem přišel a byl to Čech a začal na nás mluvit ujgursky. Takže my jsme byli jako fakt překvapení. Ukázalo se, že žil 7 let v Číně, vyloženě v té zemi, kde Ujgurové pobývají celou dobu. A to je část Číny, teď už je to část Číny a nazývá se to autonomná oblast Xinjiang. Takže on tam žil 7 let. Do nějaké doby, než ho vlastně Číňani vyhnali a teď už musí žít někde jinde. Jo, takže prostě to nás dost jako tady překvapilo, jako s tím, že jsem přišel a začal na nás mluvit ujgursky a chtěl jídla, a chtěl hulky a všechno možný, takže jako tak, no. Ale jako jak reagujou na to, že jsem Ujgur, já si myslím, že normálně, dokud jsme normální lidé, tak si myslím, že jako, a když je to rozumný člověk, tak jako určitě i rozumně reaguje na to, kdo je, jaký národnosti nebo tak, je úplně v pohodě. Knedlík nebo lagman, tak co si dáte? No, asi lagman, jako, protože já jsem s tím vyrostl. Ale jako taky nemusím to mít furt a jako rád si udělám změnu a někdy prostě si objednáme jídlo do kuchyně. Jo, z jiný restaurace, takže jako, a tam se dáme třeba i knedlíky, i nějakou tu svíčku se dáme taky. Co je pro vás teda Ujgur? Ujgur? Nad tím jsme se nikdy nezamýšleli. Jakože prostě, když mi někdo řekne, jakoby, jak bych popsal vlastně, když si se ptáte na to, jak bych popsal vlastně národnost Ujgur, nebo prostě název, co znamená, nebo co je třeba splňovat tak, aby prostě člověk se nazýval Ujgurem, nebo... Ne, jako vlastně, jak to vnímáte vy, jestli jsou to nějaké vlastnosti třeba, že se podíváte na člověka a řekne, no, tak to je Ujgur, protože se chová jako Ujgur a tohle je právě proto... Jo, takhle, no. Asi takhle bych to řekl, že Ujgur asi možná není národnost, je to profese. Jako kuchař. Takže každý vaří. Ne, ale jakoby spousta lidí zná Ujgury jako prostě přes chutě, nebo jakoby přes to, že prostě většinou, když se řekne Ujgur, tak se řekne prostě, že umí vařit, nebo umí prostě udělat lagman, umí připravit tohle, umí připravit tamto jídlo, jo, takže asi takovýhle asociace s tím mají, jakože prostě, ale tady máme jednoho známého, jmenuje se Jan Čulík, který právě řekl, že při Ujgura poznáš, že buď vaří nebo jí. Ale jako to bylo takový jeho vymysl, takže jako nevím, jestli je to pravda. Jasně. A jsou tady hodně Ujgurů v České republice? Musím se přiznat, že jsme nevěděli ani o jednom, dokud jsme neotevřeli restauraci. Ale po otevření restaurace se tam začali ozývat lidé tady z Česka, z Prahy většinou, že jsou tu Ujgurové a že prostě, jestli jsme opravdu ujgurské restaurace a že by chtěli si dát jako, že třeba jsou to většinou třeba nějaký studenti, kteří třeba 3 roky nebyli doma a neměli pravý jídlo prostě od své maminky, že jo, a tady se to můžou tak aspoň z části vynahradit, že jako jídlo od mamky člověk se nikdy nevynahradí, dokud to nemá přímo vodní, že jo, ale jako aspoň z části a jezdí se taky na jídlo. A to nás jako překvapilo, že jsme mysleli, že do té doby prostě jsme o nikom nevěděli, že tady jsou nějaké další Ujgurové. A jako pomalu, čím dál, tím častěji vlastně se objevují další a další. Ale jako taky jezdí i třeba z Rakouska a z Německa jsme přijeli i z Francie nedávno, tady byly taky Ujgurové. Super. Ale většinou prostě mě mrzí, že jakoby na ty lidi moc nemá jakoby možnost si s nimi jakoby popovídat nebo prostě vyjít a
na něco se zeptat, nebo tak většinou to probíhá tak, že je super, tyjo, a než obsloužím a než se tady dám dokopy a bych mohl vyjít třeba ven na pokecem a tak dále a ty lidi už musí jet třeba, tak, takže jako málo kdy se dostaneme do konverzace vložně, tak abychom pokecali. Chtěl bych vždycky v té kuchyni prostě a snažit se to všechno jakoby kontrolovat. Takže to dělá to všechno sám? No všechno sám ne. Já mám v kuchyni maminku, která mi pomáhá a i tatínek, který má jiný zaměstnání, tak nám chodí taky do kuchyně pomáhat a prostě jsem tam, jakoby udělal nám tam taky dost práce, takže jako my jsme tady fakt jako spíš jako taková jako rodinka. Bratr chodí taky do kuchyně, když je třeba a většinou se snaží ale jakoby být na tom place a hlídat to tady, aby všechno prostě probíhalo kvalitně, nebo prostě, abychom za toho formulu nestratili vlastně i trošku ty pozornosti těm lidem, těm hostům. Jsme tady v táboře, tak já položím teda tu otázku, jak vy vnímáte Čechy a českou národnost, Čecha? Co to je pro vás Čech? Co jsou to za vlastnosti, které musí mít každý Čech? Jo. Musím umět dělat knedlíky. Musím umět dělat. No jasně, ne, já si srandu. Tak jako já jako Čechy vnímám naprosto pozitivně, nebo jakoby dokud se jedná prostě, nebo vedu to tak, že prostě není národnost, prostě je dobrý a špatný člověk a je prostě jedno, jaký je národnosti nebo tak dále. Já žiju tady v Česku, vlastně teď už jsem tady doma a nemůžu ani jakoby říct, ani si dovolit prostě říct něco špatného jako o české národnosti vlastně, nebo prostě pro mě prostě jsou Češi naprosto v pořádku a jsou to rozumní lidé. A dokud to nejsou rozumní, tak to prostě nejsou rozumní lidé a nemůžu to nazvat, nebo říct, že prostě Češi jsou takový. Jo. Tak když srovnám teda, máte Ujgura, tento je Ujgur, což umí vařit a jíst. A Čech je ten, kdo je rozumný? Ne, tak to ne, to jsem asi možná třeba něco blbě řekl, vyloženě, jakoby tak. Ne, já vím, já spíš dělám srandu, abych chtěla nějak vlastně od vás dostat nějakou tu odpověď, nějakou tu třeba ty vlastnosti, jak vlastnosti to Čecha? Jo, co je pro vás teda Čech, že je to 100% Čech? 100% Čech. No tak, musí mít rád pivo. Aha, takže pivo. No tak to jsou pivaři, jo, prostě Češi. A co dál? No knedlík tam zazněl. Knedlíky, no prostě jako, já taky mám rád českou kuchyni, že třeba takovou kachnou se zelím s knedlíkama, to je, nebo takový tataráček. Ty zase mluvíme o jídle, no. No jsme v restauraci, tak asi musíme pobírat o tom jídlo, jinak to nejde. A když tady se zeptám, stala se nějaká zábavná historka tady jako v Čechách, třeba kvůli nedorozumění nebo něčemu? No spíš jako možná kvůli tomu, že třeba byla nedostatek znalosti českého jazyka. Třeba v Kazachstánu existuje jméno Bachtiar. A ve zkrátce se tomu říká, nebo zkráceně se tomu říká Bacha. Můj bratr zrovna pracoval na stavbě tehdy a pracoval se zbíječkou prostě ve výšce. A když přišel mistr a začal na něj řvat, prostě jakože Bacha, a vydal Bacha vlastně, tak bratr to vypnul a říká, že se nejmenuje Bacha, že se jmenuje Rafa. A doteď si to pamatujeme, to už je vlastně rok 2005 asi a vlastně pořád je to furt stejný. Takže vlastně teď už víme, že Bacha je jako Bacha, jako, že opatrný, že musí být opatrný. Jasně. A takový historik je víc asi, ale žádná mě zrovna jakoby nenapadá vyloženě. Představu vlastně Ujgury, toto je vlastně národní kostým, vlastně jako takový převoz z Prochvapy. Třeba v takovémhle převozu jsem si já bral, když nebral. To jsem řekl blbě, ženil. Když jsem se ženil, tak jsem měl takovýhle podobný vlastně převoz na sobě. A na hlavě jsem měl tento úbor, vlastně město Dopa, ujgurský. Dopa. Potom je tady hudební nástroj, jako je duta, má to jenom 2 struny, má to takový zvláštní zvuky a jako když se na tom umí hrát, tak to fakt jako umí jako zasáhnout duši tomu člověku.
Toto je nástroj, který se jmenuje Ravab. Tohleto kulatý je DAB a to malinký, bohužel nemám v originální velikosti, se jmenuje Timbre. Aha. Jo, a to má zase jiný zvuk a má to 5 strun. Jo, oproti třeba tady k tomuto nástroji. A má to taky nádherný zvuk, prostě vyložený, když se to hraje, tak určitě, když se to třeba vygoogluje, tak na internetu určitě se dají sehnat jako nějaké nahrávky a nebo když přijdete k nám do restaurace, tak občas nám tady hrajou taky národní, nebo většinou na tady hraje národní hudba, kdy vlastně můžete si poslechnout, jak to všechno zní. Vlastně když se otočíte a na tom obraze jsou tam různý chlapé, prostě, který hrajou. To je takový taky jeden z nejtypičtějších vlastně obrazů ujgurských. Není to o Mugan, jakoby ty ujgurský Mugan, ne? Asi teď nevím přesně. Teď nechci lhát nebo tak prostě a vymýšlet, ale zrovna tady jsou i některý z těch nástrojů vlastně vidět, jak na tom hrajou. Třeba tohle to je zrovna ten Ravab, tohle to je Duta a tady je Timbre. Super. A co máte nejraději na Čechách, na České republice, na českém národě, vůbec na české kultuře, na českém jídlu? Jakoby obecně. Jo. Co mám nejradši? Asi to, že prostě... Nevím, zdá se mi prostě český národ, že přesně jenom takovej, že je objektivní. Objektivní. Asi tím to takhle, jakoby si myslím, že nazval prostě jako všechno, dá se říct. Cítíte, že český národ je objektivní, rozumný, že je schopný pomoci a i vůbec takový víc vstříc? Já si myslím, že oproti třeba jiným zemím, nebo tak, jakoby v Evropě, anebo vůbec jako ve světě, tak si myslím, že určitě. Že je dost jako vstřícný národ. Jo? Že jakoby, a je spousta jakoby cizinců, kteří nejsou vůbec jako vděční za to, prostě, co tady mají. Jo, a myslím si, že je to špatně. Protože když sem přicházejí, tak už by měli být prostě vděční za to, že tady vůbec můžou být. Protože prostě každá země má svoji prostě pravidla, které je třeba dodržovat. To je jako když přijdu k vám domů, že? Tak taky. Vezmete si mě na návštěvu k sobě, tak já musím být rád za to, že jsem už prostě pod nějakou střechou, už jsem v teple a prostě tak už musím být taky musím něco dát jakoby za to, nebo aspoň chování. Je to pravda, souhlasím s vámi. No, když jsme od toho, co máte neraději, tak já se zeptám, je tady něco, co nesnášíte? Taková provokativní otázka možná? Co nesnáším? Jo, jste hodně pozitivní, tak asi něco. Jo, no. Nesnáším nezodpovědní lidi. Aha. Já nesnáším frázu zavolám vám, nebo prostě a potom, když nezavolá a já jsem závislý na tom, že ten člověk mi zavolá a musím už dostat tu odpověď, jak to teda dopadne a musím volat já zpátky a zjistím, že už potom jakoby, dá se říct, že já otravuju. Prostě tohle mě asi nejvíc jakoby štve tady. Proto prostě ta domluva nějaká, prostě vyloženě jako když potřebuji něco. A s tím člověkem prostě, mám rád, když ten člověk je zodpovědný, když se něco řekne, tak se to musí vlastně splnit, nebo musí se to nějak uskutečnit vyloženě. Já se poslední dotaz, protože nějak překračujeme tu dobu našeho krátkého rozhovoru. Co byste doporučil lidem dozvědět o Ujgurech, o ujgurské kultuře? Já si myslím, že je třeba, aby ostatní věděli, prostě, že Ujgurové jsou pracovité a přátelští lidé, když je třeba. Jo. No, určitě třeba jídlo, manuty, třeba to spousta lidí to taky bude znát, že se jedná o takové knedličky, když to nazvu teda česky, knedličky, anebo je maso plněné v těstičku a jsou různé druhy, buď je to v tenkém těstičku, nebo je to v kynutém a připravované na páře, nebo třeba plov, rýži, která se připravuje v kotlíku, který se nazývá kazan a vlastně to se připravuje s velkým množstvím mrkve, rejže a masa.
Tak to jsou takový nejvíc typický vlastně jídla pro ujgurský národ asi. A co sladkost? Nějaká sladkost? Sladkost, tady děláme jenom jednu sladkost, která jakoby originálem pochází z tatarského národa a jmenuje se to čak. Mhm. Jo, ještě jsem se dozvěděl, že Ujgurové to nazývají tuš. Aha. Jasně, ale jakoby my to známe, prostě a moje rodiče od jak živa to nazývali jako čak. A na různých jako oslavách tak se taky připravuje čak. Přitom všichni moc dobře vědí, že to pochází vlastně, jako originál pochází od Tatarů. Aha. Zatímco třeba plov pochází třeba Ze Střední od Asie Uzbeků vůbec. třeba, jo, jakože prostě jako originál a potom každý prostě si to adaptuje podle sebe. Mhm. Jo, stejně jako šašlik, že jo, prostě je skoro u každého národa a prostě přitom je originálem vlastně z Gruzie. Mhm. Takže teď jsem zase odbočil. Ne, super, je to zajímavé, takový exkurs do kuchyní jiných národů. Tak zvete nás do své restaurace tady? Určitě, doražte do restaurace, jsme tady od čtvrtka do neděle a vaříme do 8 hodin, akorát v neděli vaříme jenom do 3. Dobře. Takže a když si budete chtít vlastně tady najíst, tak je nejlepší udělat rezervaci a tím pádem prostě se budeme snažit vám co nejvíce vyhovět, tak abyste si měli kde sednout a určitě měli co k jídlu. Děkuji moc krát a Taky děkuji. přeji hezký den.